Kravatu mám spíše širší, aby mi lépe zakrývala břicho. Drahušci, začneme něčím, co už všichni znáte. Potkej se dva přátelé. To se mě ani nezeptáš, jak se mám. No, jak se máš? Ani se neptej. No, v podstatě jezdím tou MHD tady v té Praze. Byli jste někdy v Praze? A čtu lidem přes rameno, vidím ten boulevard, že jo, ta si bere toho, ten zase opustil svoji dívku, s kterou byl celý 14 dní. Toužím velice, abych tam bylo něco o mně, a skutečně jenom jsem měl to štěstí, že to bylo v metru. Jsem se, vím, že mě nikdo nepouštěl sednout, stejně bych dělal, že vystupuju. A dívám se a tam je napsáno, Saudek vyhrál díky plastikám. A je pravda, že na zahradě mám 3 sochy, sice bezcenné, kdyby si je chtěl někdo odnes, oni jsou tak kolem 2 metráků každá, ale nespomínám si, že bych díky těm soškám něco kdy vyhrál. Ale bylo to zajímavé, jenže ta dáma, pak jí to nebavilo, samozřejmě otočila list, bylo tam ještě o nějaké Miriam, cosi, a jeli jsme dál a teď pojedeme taky dál. Je pravda, že stalo se takovým zvykem, je proto krásné cizí slovo úzus, že je třeba si stěžovat. Ptají se, no tak, tak jak je, no, zdráva s královnou, něco se na to rýmuje. Každý si stěžuje, nejsou peníze, na nic nejsou peníze, ale jak koukám z tý pomalu jedoucí tramvaje, tak každý třetí auto je přes 1 000 000 korun. Vůbec zmizely škodovky, 105ky a 120ky, trabanta vidíte, a když je zelený, tak musíte vyskočit. To vidíte jednou skutečně za 2 měsíce. Čili nevím, jak je to s tím, že hyneme, že jsme v krysi a že ta auta jsou tak drahocená. A nebo mám vlčí mlhu, ale nebudu vás dlouho zdržovat. Pozvu na scénu neobyčejně půvabnou dívku, veleslavnou, rozkošnou, mladou, cokoliv chcete, a přitom už velmi slavnou. Přichází Aňa, dívka Geislerová. Když jsem vás viděl předposlední, divenko, tak vám bylo necelých 15 let. Rád bych... Přesně ten den mi bylo 15. Ten den. Vidíte, jak kecám, jo? Pak mi věřte. Dokončila jste 12-dílný seriál na spřízněném Slovensku. A ten název nějak, já si to nepamatuju přesně, Keby bolo... Keby. Keby. Keby bolo, keby. A mluvíte tam slovensky? Ne, mluvím tam česky. Jsem jakoby tam přivdaná. Jsem tam přivdaná jako... Filmově. Ano, filmově. Filmově. A je to fešák? Je to sympaťák, je to fešák sympaťák, ano. Ale jako ten seriál jsem zatím teda slyšela, já jsem to neviděla ještě, ale zatím to jaksi sklízí jakoby chválu a lidem se to líbí, tak mě to těší. A jste řádně vdaná? Jsem. Blahopřeju. No. A váš choť režíruje některé vaše věci? Ne, to vůbec. Odmítá to? Ne, můj choť, on vlastně profesí jakoby vlastně režisér není. On to jakoby dělá občas, to režírování, ale je dramaturgem, divadla na zábradlí. Takže vlastně spíš to tak všechno jako organizuje, produkuje. A tam vystupujete taky? Já vůbec divadlo nedělám. O, vůbec. To je škoda, ne? No, já myslím, že ani ne. Tak děláte jenom biograf a televizi? No. Ale jako není to tak nějak programové, já divadlo miluju a strašně mě baví a jsem jako divadelní divák, ale na mě to je strašně moc jako času. To divadlo vezme strašně moc času a já nějak nejsem schopná se k něčemu takovému uvázat. Já mám problémy s nějakým, jako se něčemu upsat. A dobře spíte? Báječně. To rasiším. To vám závidím. Máte obdivuhodný úsměv. A já vás pamatuju jako Zrsku. A proč jste se stala blondýnou? No ale tohle už je zase tak zpátky, jako, to už je takový, to je mě už nejde. Já myslíte, jako, stala jsem se na chvíli extrémní blondýnou, protože to byl můj sen. Jo. A chtěla jsem to zkusit. A strašně jsem si to užila, a pak už mě to nebavilo. Z toho mám fotografie. No a už jsem, už mi to zase... Paměť mi slouží. No. Tak
za takový 30-40 let budete přirozenou blondýnou na černobílé fotografii. Sivou babulinkou. Jo, jo. Ne, budete vždycky krásná, vy to víte. Samozřejmě. Jo? Ano, jsem připravená nést tohle břemeno až do stáří. Ne, to je... Jak je to? Nesl pohár hořkosti na svých bedrech a vypil ho až do dna. Že je to pěkný? To jsem ale nevymyslel. Já kradu. Kradu. Já nějak myslím, že prostě pohár se vypíjí až do dna a na hrbu se nosí břemeno, ale že byste to tak pěkně spojil. Ale holčičko, něco vám řeknu. No. Stáří je nádherné. Těšte se, je to žrádlo. Jezdíte MHD zadarmo. Jo? Ženské, ve vašem případě muži, s vámi jdou ze soucitu. Je jim líto. Tak to se fakt těším, no. To musí být jako jízda teda. Doufám, wow. Že se budete těšit ještě dlouho. Vidím v tvých očích soucit, vlítnem na to, jako to. A tak nevím, no. Něco? Začala jste být slavná už jako velmi mladá dívka, pač 15 let a Rekviem pro panenku to přece jenom je už nějaký čas, jestli dobře počítám. Aspoň mě to tak připadá. A vy jste byla skautkou? Ano, já jsem byla skautkou. A já jako hodně věcí v životě jsem jako přebírala od mojí starší sestry, protože ji obdivu bezmyslně. I tu mladší, ale s tou starší jsme jako o rok, takže my jsme byli jako skoro dvojčata. A ona vždycky něco udělala, já jsem se tomu nejdřív vysmála a pak jsem to okamžitě všechno chtěla taky. A tak ona začala chodit do skautu a jakmile se vrátila z nějaký té první jakoby schůzky, tak já jsem chtěla taky. A chodili jsme tam pak, já nevím, myslím, že 3-4 roky a jako myslím si, že kdybych tam nechodila, že bych byla asi jiný člověk, že mě tady ta věc strašně ovlivnila. Že to byl takovej ten jako, maskovalo se to jako turistický oddíl, takže my jsme měli ještě takovou jako konspiraci, to bylo hrozně hezký na tom, že jsme byli jako turistický oddíl a vždycky, jak jsme vyjeli za Prahu, tak tam už jsme jako vyndali ty šátky skautský a jako jezdili jsme na Tyršův hrob a měli jsme různý tajný setkání třeba s Foglarem v lesích. Se skutečným panem Foglarem? No, no, ano. Předobrý muž. Předobrý muž a strašně jako, myslím si, že mi to jako vlastně, já mám takovou jako teorii, jako že vlastně, když tak nějak jakoby z těch životů mizí to náboženství, jo, málo která rodina je jakoby věřící, a, tak jakože vlastně nějaký ten jakoby přehled o tom, co je dobrý a zlý, ty děti můžou získávat jedině z pohádek, ale to zase je jakoby málo. A když se to tak nějak nepojmenovává, tak sice ty děti k tomu dospějou, ale tak nějak jako spíš intuitivně. A mně přijde, že třeba mě to jakoby hodně srovnal v životě ten scout, protože tam se hodně učí jako o tom, jak máme být čestní. Taky jsem byl scoutíkem. Já jsem si z toho vzal jenom to nejhorší, třeba zapálit les a takový. A dokážete třema zápalkama bez papíru udělat ohýnek? Ano, dokážu. Opravdu? Ano, ano, z březový kůry a jako pamatuju, si umím uzlovat. Já mám zkoušku z morzeovky, ze semaforu, z uzlování. Já jsem jako nikdy teda nemohla přejít přes bobříka mlčení, to jsem nikdy nedokázala. To vidím. Bobřík hladu taky ne a samotka to už vůbec ne, takže tam to jsem neprolomila tyhle věci. A víte, co v morzeovce je táty táta? Dědeček, já vás nebudu dlouho trávit. No, ono totiž, musíme se snažit být taky trochu zábavný, ale je pravda, že skaut je skvělá věc. Byl jsem skautíkem kdysi. No. Taky to bylo taková polovojenská tajná organizace, že jsme se jen tak opatrně zdravili, ale vy jste tedy skautovala ještě za toho socialismu. Ano, ano, no. A strašně ještě mi se na tom líbilo, jak po nás furt chtěli, aby jsme byli samostatní a to se pak v životě jako, myslím, vyplatí. My jsme tam museli všechno dělat sami, jako i ty postele si vyrobit a na ohni vařit a vůbec všechno, jako nikdo se o nás nestaral a to si myslím, že to je dobré. To je přínos velký. To je dobré, kež budou takové i vaše dětičky. Třeba budete mít ještě další? Jo, to jo, ale myslím si, že já jsem takový, já tak jim dost otročím. Já se sice snažím, teď jsem objevila úžasnou knihu, teda jestli se vám rozpovídá, tak se rozpovídám. Jo. Úžasnou knihu, jmenuje se to Líné rodičovství. Je to báječný, je to vlastně, to je návod. Má to tři zásadní pravidla a to je nechte je bejt, nechte je bejt, nechte je bejt. A říká se v té knize, že vlastně, když člověk má, jako leží na kanapi a nevšímá si svých dětí,
tak jim vlastně tím umožní objevit spoustu věcí jako v klidu a o samotě a že přijdou na to, že když jim prostě tu snídani neuděláte vy, že ji dokážou udělat sami a věří tak sami sobě, že jsou schopní a věří tomu, že se dokážou postarat. A je to strašně krásná knížka. A já teda musím říct, že já se snažím to aplikovat jako na ty děti, že se jim snažím tolik nesloužit a už po třech dnech, jako když jsem programově na nich jako zkoušela, tak mi Bruno řekl, proč jsi tu knihu musela kupovat? Proč jsi to kupovala? A pak už se zase na to odvolával, říká, ale ty jsi mě četla v té knize, že na děti se nemá křičet. Tak a proč? Zvýšila jste hlas někdy? Já jsem, jo, Ježišmarja, to jako... A padaly i rány, jak v Božím těle? To ne. Já uznávám... Fyzické tresty. No Ježíš. No, ten zadek je k tomu uspůsoben, jo, taky čas od času si vyžádám tuto obsluhu. Ale od dospělých dám, jo, ne od vlastních dětí, když děti by to jistě taky rádi provedly, je jim tak kolem 50 většině, ale mám i trochu mladší ročníky. A očičko, vy máte cukrárnu. Hmm. Tam bych s vámi rád strávil noc v té cukrárně, ale ne, počkejte, sama mlsáte? No, jako ani ne. Nebo takhle, jako mě baví celkem sladký, ale není to můj jako program, to ne. To jako, že kdybych měla volit, že mezi nějakou klobáskou a punčákem, tak mě víc zajímají ty slaný věci. Moje řeč, jako. No, já, ale jako ráda mám, a hlavně my jsme vlastně, to je taková cukrárna, která je v ulici, kde bydlíme. A byla tam taková cukrárna, která tam byla leta. A mě se vždycky strašně to místo líbilo. A byl to tam už takový trochu jako vybydlení a já jsem se snažila té paní jako třeba nabízat nějakou pomoc zcela nezištně, že tam třeba vybudují dětský koutek a tak a že to tam bude krásný a budou tam všichni chodit a ono myslím, že už jako, že ona vlastně ani nechtěla moc, aby tam někdo chodil. A nakonec to ta paní pustila, bylo to k pronájmu a nám to jakoby nedalo s manželem, takže jsme se rozhodli, že zkusíme mít jako kavárnu a pak jsme si říkali, proč bychom měnili prostě cukrárnu, prostě budeme mít dál cukrárnu a kavárnu a tak jsme to udělali. To máte personál? No, personál, my máme paní Marušku, která je vlastně, která už tam pracovala jakoby v té původní cukrárně, takže ta je taková jako tam stálice. A potom vlastně je tam jakoby rodina. Jakože od mýho bratrance děti, Aneška a Eliáš a potom jejich kamarád Matěj. A vlastně je to takový jako rodinný podnik. Jako, ale je to A je specialita, to specialita, která se podává? No, musím říct, že my jako, protože to je malinká cukrárna, nemá žádný zázemí, tak my vlastně všechno vozíme. Jako, jo? My máme několik dodavatelů a řekla bych, že každý z nich je jako speciální. Máme jako rodinnou pekárnu, pak máme prostě jako ovocný prostě z dorty a pak máme ještě takovou jako polskou sekci. Tam máme tam docela pár specialit, taková kaša, holka, která prostě tady jako peče dorty a jako různý takový dobroty a no, takže ty nám tam tak různě svážejí, takže nedokážu, máme, myslím, že možná specialita je, že máme celoročně vanilkový rohlíčky, protože jako milujeme a máme je skvělý a naše cukrárna se jmenuje Snídejte šampaňské, tomu budete rozumět, ne? A... Já večeřím, večeřím. Snídejte whisky. Já večeřím šampaňské. No, tak máme tam neustále taky šampaňský a jahody a razíme tam. Doporučuju návštěvu, jo. Budete mít slevu, množstevní slevu a dává se i sebou, ale já s obrovským potěšením vidím, že od doby, co jsem vás zažil v televizi před lety, takže jste se rozmluvila. A že zrajete, jste lepší a já mám dojem, že je to dětmi. Určitě. A že jste lepší a buďte ještě lepší, ale už teď jste nejlepší. Bylo to bezvadný, protože ty ostatní jsou ochuzení, jo? Ty tady budou třeba jenom zpívat nebo sedět a vy jste to vzala za ně. Tak ať se s váma šábnou o honorář. Ano, velice vám děkuji. Velice vám děkuji. Musíme jít. Nechcete o sebou ten polštář? Ne, ne, já to vám to tady nechám. Podáte mi ještě ručku? Ježišmarja. Tak jo.
je večer půvabných dívek, anebo chcete-li po našem krásný Olek, a hned o tom podám důkaz v následujícím hostu, hostesce, dámě. Přichází Marta Jandová. V šatně jsem vás viděl a debatoval jsem s dívkama, garderobiérkama a maskérkama, jestli je to pravý nebo umělý. Udělaný. No ten účet je božský. Je božský, ano. Je... To mi tam nandali předtím. Já jsem přišla, měla jsem čepici, protože máte venku je zima. Máte housku nebo něco takového dřív se? Bohužel neměli jenom rohlíky, takže je udělali jako do strouhanky, ale ta ten nedržela. Ten mi pak dejte sežrat. Můžem to pak tak rosto. Ano, ale krása. Krása, mohu vás ještě chvíli platonicky obdivovat, já nejsem schopný nic jiného než platonicky. Samozřejmě, jako když to je o nějakého muže, kterého si vážím za jeho práci, tak obdivuji. Promluvíme krátce o vašem panu otci. Můžete o něm mluvit? Můžu, nezakázáme to. Ne, to, já jsem to ráno, když jsem se probouzel, protože, jak víte, člověk povstal z opice, že jo, čili já jsem ji taky měl včera jak z praku, tak jsem přemýšlel, jak dlouho se potkávám s vaším panem otcem. 48 let. Huj. Ano. On je nápadně mladší než já, taky slavnější a dokonce dovede drnkat na kytaru. Ale taky dělá jenom dcery jako vy? Nebo víceméně? To, ano, vím. To jsou ti nejlepší. To je, myslím, pan God, že jo? Ano, ano. No, to je taková ta ženskost, kterou nosíte v sobě. Nebo takže jako tatínek, mužem jste jenom na... Ale ne, on je velmi mužný a teď mu ještě zhrubl hlas. Pač má bas, je ještě něco nižšího než bas? Tak to má on. Ve zpěvu je satanom... Petrus. Ty mě neptejte, jak mě vzáváte tady. Pozor na mikrofon. Já jsem to udělala takhle. Já vím, tak já mám vím, tady. No, ještě vás budu poučovat. A, dobrá, tak hned přejdeme od vašeho otce k vám samotné. A vy jste prvorozená dceruška? Ne. Jsem prvorozená dcera, ale jako druhý dítě, jo. A mě neřív syna. To je borec, vím. To je borec. To je borec. Než jsi zajistil toho dědice a teprve potom začal dělat ty holky. To je šílený borec, tak to je frajer. Na to já nemám, ne, to je opravdu. A máte? A ještě umí hrát na kytaru a zpívat k tomu. A ještě umí vařit. Vodrhovat, to jsem netušil. No. A on vaří rock and roll, pokud já vím. Z vody. Máte oslňující úsměv, jste oslňující. Děkuju. Neustále jsou vidět zuby. Ukažte. No, teď vám říkám. Kromě toho máte překrásný účes. Já vím. Nosíte ho i v civilu? Moc ne, protože po tu čepici teď kurtar toho počasí by se mi to nevešlo. Máte čepici? Mám. Koupletenou. Na to jsem se ještě nezmohl. Na čepici? Ne. Já mám nějakou upletu. Mám klobouk. Ne. A klobouky by vám slušely stejně víc. Já by vám uplet potomka. Jak se tomu říká lidově? Zadělal na Araba. Nelíbí. Všimněte si, nemělo to vůbec žádný úspěch. Ale řekněte to ještě jednou a oni se zasmějou. Ne. Tak použiju jiný příměr. Podlil bubínek. Nic. Děkuji vám. To je z lítosti. Možná, že hůňám, víte. Já jsem takový hůňa. Prosím. Zapijte. Ein Lied. Maria! Ne. Tu ne? Maria, to je taková odrhovačka, že jo? Od Stembeka nebo od někoho takového. Bernsteina. Já vím, nejsem takový, ale ono to zní stejně, já nejsem takový idiot. Ten byl nejšťastnější ve společnosti urostlých mladých mužů. On? Leonard Bernstein, ano. To ani nevím. Já to vím. To mi říkáte novinky, jako opravdu, že se mu líbili nejvíc muži? To každému, ale tajíme to. Aha. Prosím. Moc děkuji. Mně spadly kalhoty skoro. Tak se převlékneme. Před publikem. Oni se otočí. To myslím, že ne. Dámy jsou na to zvyklí a pánové se... Ne, v obráceně. Pánové jsou na to zvyklí a dámy se otočí. Jste půvab v pohybu. Byl jsem velice rozrušen, ale to už na mě to není vidět, víte. To je jako vevnitř. Vy jste profesionál, právě že na mě to vždycky vidět. Já se vždycky rozklepu, orosím se. Překrásný. Překrásný jsem dojat. Ale teď ještě, píseň byla vaše? Ne.
To je naše, ano. To je mojí kapely. Já mám takovou německou kapelu, mám tři německý kluky. A jo, takový hezký Die Happy. Die Happy, ano. Což znamená pojdi lát. Ne, šasten. Pojdi, už blbě, počuji. Die. A ono to zní hezky německy jako die. Toto si všichni myslí, ale tak to bohužel jo, die happy. Naštěstí. Doufám, že se mi to podaří. Happy, to by byla spíš taková nějaká doufám, že dechovka. Se mi to podaří. A čili já jsem vůbec nerozeznal pro strašivý a ohlušující rytmus text. Jak se zpívat. Ale to jo, a umíte se taky krásně pohybovat. Ale text byl tedy? Je to taková holčičí trošičku. Je to jakoby o rozchodu ženy s mužem. A ona mu ale to jako znám, říká, jako já znám rozchod muže s ženou. Ne, obráceně. To je dobrý. A vy se rozcházíte čas od času s muži? Občas se nějaký rozejde i se mnou. Tak to známe typický. Pak se pláče, pak se dělají dámský dýchánky s kamarádkama, který všichni říkají, je to debil, si tě vůbec nezasloužil. No, je pravda, každý chlap je debil mezi námi. No každý ne, každý ne. No. Když člověk zamiluje, tak ten muž je samozřejmě ten nejlepší na světě. A pak je debil. Adonis stvoření. Potom během toho vztahu se to zmenšuje, že má čím dál tím víc bodů, protože najednou to není takový ten chlap, který řekne, lásko, jdeme na večeři, nebo něco takového. Najednou tam leží ty ponožky. Ponožky. To prkínko je furt nahoře na záchodě. Jo. Proto chlapi nenávidí ženský pač, ženský dávají pořád prkínko dolů. No. To je rostomí. Jenomže víte, já bych to řekla takhle. No, to prkínko, když ho dáte nahoru, ano. Tak to jsou vaše prsty, vy se to tam dáte, vy se to tam očůráte všecko. Jo. A necháte ho nahoře mít. A stejně se potom musíte umýt ruce, že jo? Ale my ženy tam přijdeme a musíme na to jako... Sáhnout. Zkuste nožkou, takhle ho skopnout, jako... jako doma to dělá hrozný rambajs. A vy jako máte, nikde. To takový detaily jsou hrozný, ale vy máte dřevěné prkénko nebo sumělé hmoty? Nebo... Umělý hmoty, jaký obyčejný hmoty. Úplně. No, to jenom třeskne a někdy to praskne taky. Bouchnutím nebo když se to někdo sedne? Já mám dojem, že většina nás vůbec toto zařízení nepoužívá, vždyť je tam taky umyvadlo, ne? Jsou tři způsoby močení do umyvadla. Pražský, brněnský a bratislavský. Pražský, spustíte vodu, močíte. Brněnský. Močíte, spustíte vodu. Bratislavský. Močíte, vodu nespouštíte. A proč ne? Proč to ty bratislavské no, já nevím, to je blbý, to je nacionalistický, no, ale já se cítím jako Čechoslovák a vy jste se vlastně narodila taky ještě jako Čechoslovačka. No. Měla jsem teda na mále, neměla, kecám. No jo, pač to bylo někdy kolem toho 89. roku, hádám podle vašeho vzezření. Je to, holčičko, dlouho, co jste zpátky z Němec? Vrátila jsem se v lednu původně na 2,5 měsíce a už tady jsem 11 rok. Měsíců. Ano. Už to bude rok, no. Takže jsem se vrátila a najednou mi to začalo strašně bavit mluvit česky. Říkám, musím se strašně kontrolovat, abych pořádně artikulovala, jelikož strašně tady mluvím. Ne. No, máte rozumíte mi? Dikci. Jo, fajn. A jo. Co jsem chtěla vlastně ještě? Máme mluvit o tom, jaké bylo navrátit se před 11 měsíci z Germánie. A Germánie se tomu říká, protože tam má každý nějakou mánii. Většinou, ale já bych řekla, že tu mánii tady mají, v Německu mají mánii a tady mají všichni nějakou máňu. Všichni ženatý muži. Máňu? Máničku nějakého přítele třeba s dlouhýma vlasama. To taky. Muži mají máňu, mařenu vlastně. Mařenu a nebo máňu. Čili tady chcete říct, že každý ženáč má milenku. Říká se to. To svědčí o tom, že Slovani jsou úžasně národ. Potentní. No. Že... Takže jednoho dne Česká republika se prostě bude okolo celého světa, jakož my jsme jediní, kteří děláme děti, jediní, kteří jsme neuvěřitelně potentní. Takže jak tenkrát Vietnamci šli do České republiky, aby nás naučili, jak se pořádně dělá rýže například, tak Češi budou exportováni do jiných zemí, aby zachránili lidstvo. To je z doby, kdy jsme byli ještě v prvobytně pospolné společnosti a ten muž vždycky rozhodil potom poli trochu semene. Jo? Tak od té doby ti čeští chlapci v tom stále pokračují. A dějí to, myslím si, že dobře, protože když se podíváte na ty mladý děti, za prvé jich je strašně moc, za druhý jsou všichni hrozně krásný. Někteří český děti jsou takový povedený. Vy češtinu už ovládáte, vidím hrozně krásný nebo strašně krásný? Je to totéž? Neuvěřitelně krásný, když hrozně. Si opustím ty ošklivý slova. Já jsem strašně rád, že jste přišla.
A já mě to hrozně těší. No dobrý, my dovedeme mateřštině uvázat uzel na ocas. A teď se vážně musíme rozejít. Dobře. Pač já už se nemohu dočkat, až budu držet sklenku. Sklenku? Sklenku. Tak jo. Sklenku. Tak mě moc těšilo. Děkuji vám. Dnes, ano, a právě dnes, tento večer, úterní, tuším, mám ty nejlepší hosty, jaké si člověk dovede představit. Přijde muž, který se úplně vymyká mému chápání, protože je to opravdu ušlechtilý člověk, nebudu vás dlouho napínat. Je to principál, profesor, skutečný profesor. Ne jako někteří ty profesoři, kteří si to udělili sami. Je to opravdu ušlechtilý chlap, kterého si vážím, a nejenom já. Pan Jaroslav Dušek. Jaroslave, slyšel jste nás v zákulisí, ne? V zákulisí, televizoru jsem se díval na dosavadní pořad. Takže ale nebyl vím, tam zvuk. Zvuk tam byl, on tam nebyl prvních pár vteřin, to bylo velice zábavné, pěkný pořad, to byl zábavný. A beze zvuku prostě mluví ten bavič. A pak se tam ten zvuk už dostal. A bylo to zábavné i potom, aby to nevyznělo teďka divně. Takže děkuju. Takže jsem to slyšel, ano, vím, o čem se tady hovořilo. Jo, jsem rád. Mám nějak navázat na něco? Ne, budeme tady žvastat, co nám syna na jazyk přinese. Podívejte, já třeba tady mají děti a takhle se mluví o těch dětech. Já jsem dědeček třeba trojnásobný. Už jste dědeček? Ano, mám tři vnoučata, dvě vnučky. A promiňte, ale to jste musel začínat nějak ve 13, ne? Ne, já jsem začal normálně asi v 25, ale syn byl velice hbitý. Syn má rychlé spermie. No to je hned. O tom mi něco vyprávějte. To, taky jsem byl mlád kdysi. No. Ještě přejdeme k tomu, kolik máte dětí. Já si vzpomínám dcerušku. Tak. Syna a dceru. Dcerušku. Ano, ano, starší je syn, mladší je dcera. Ze sklárny. Dcera je bezdětná zatím a syn... Šťastná to žena. Bezdětná. Šťastná, i kdyby byla dětná, bude taky šťastná. A je to ještě mladičká dívka? 20 let. No to... 20 let, už může. To má ještě 20 let čas. To má 20 let čas. Tak dnes kolem 40, když lidé dozrají, vyzrávají. Já nevím, jestli to tak je. Já mám pocit, že spíš z toho přírodního jaksi hlediska... Máte pravdu. Je to klidně dobrý, když to je brzo. No ale já už jsem v dětinském věku, takže já už jsem vlastně, jako kdybych byl zase ano, dítě... Ano, jistě. Mladý člověk, jo? Jste milý. A to je hezký, že jste přišel. Ne z lítosti, že to nebylo z lítosti. Z lítosti? No já chodím s takovýma dětkama cvičit. Vy jste říkal, že ty ženský s váma chodí z lítosti. No ano, ze soucitu. Ale ty dětci, když jsem jim řekl, že asi přijdete, pač. Neměl jsem to zajisté, tak všechny projevili až nepřirozený obdiv. Tak že tam něco není v pořádku. Ušlechtilí. Ne, to jsou všechno ženáči, jsou úplně v pořádku. Jo. Jsou úplně v pořádku. No přišel jsem. Jaroslave, řekněte mi, já jsem vás poslouchal jednou velmi pozorně na stanici Klasik. Klasik. Na rádiové stanici Klasik. Mm-hmm. A vy jste mluvil o tom, jak ráno, když ležíte poblíž Berounky, tuším, nebudeme to specifikovat, v síti, tak první, co při tom úsvitu slyšíte a při probouzení lidí, je stahování vody v toaletách. Pamatujete si to, že jste to řekl? To já si pamatuju, ale to není to, co první, co slyším. Já první, co slyším, je zpěv ptactva. Ano, samozřejmě. Ptáci pějí, já ano? Spím v té hamace u nás na Ořešáku, na zahradě, a ptáci zpívají, všechno ožívá, slunce se rozespívá, ano. Země se rozespívá. A to jsou ty první zvuky té přírody. Tak mě právě zaujalo, co jsou první zvuky lidské, které jaksi lidé vysílají do přírody. A zjistil jsem z okolních domů přilehlých, a ono to je poměrně dobře slyšet, jak se pak ukazuje, se ozývá splachování záchodu. To jsou první zvuky, které člověk pošle do vesmíru, pošle tam to spláchnutí a vy v tu chvíli vám projede hlavou, že právě ten člověk 15 litry pitné vody poslal své hovno zpátky do vodního koloběhu.
A protože víme, jak funguje vodní koloběh, no to tam pošlete. Pojďte se, to ten váš exkrement, hovno, nebo jak tomu chcete říkat, výkal, prostě jede těmi rourami, je dovezen do té čističky, tam jako se něco z toho vyčistí, ale zdaleka ne všecko. A pokračuje to dál, vodní koloběh, potouček, potok, říčka, řeka, veletok, moře. A pak dojde k výparu. Ano, výparu. A to celé se vrátí. A ty výkaly se nám vrací. Proto jsme tak nasraný. Já nejsem. No. To vám ještě můžu říct, když jsme v takovýmhle tématu, že já jsem loni držel takový dlouhodobý půst. A ten trval 28 dnů. A já jsem během něj pil jenom vodu. A samozřejmě během toho půstu se zastaví vaše trávicí soustava. Právě proto pijete jenom tu vodu, aby ta soustava jaksi se tak jakoby odstavila a sama sebe čistila. Začala čistit to tělo. A pak začnete jíst a několik dní trvá, než poprvé tedy vykonáte tu... Velkou, nazveme to velkou. No, ale velkou potřebu. Já se zbohním. Hele, to byl jeden z nejzajímavějších zážitků mýho života. To bylo něco, kdy jsem myslel, že jsem skutečně prožil změněný stav vědomí jako nikdy v životě. Tak počkat, já jsem měl před lety služku a to byla doktorka práv, lékařka práv. Služka? No, tak pomocnici. Mm-hmm. A ta jela na 12 dní do Alp lyžovat. A z nějakého důvodu, i když tam byly jistě splachovací toalety. A... Nemohla. Nemohla. Hmm? Přijela domů a vystoupila do 8. patra svého činžáku a pak. A říkala, že to bylo takový, že by mi to chtěla přijít ukázat. Počkejte, já si vám mám krásnou příhodu. Vyprávěl někdo, že byl někde v Anglii v hotelu a stalo se mu, že tam byl takový nějaký složitý záchod a on, když chtěl spláchnout, tak tam zmáčknul nějaký tlačítko a ono to nespláchlo. A teď on byl takový nervózní, se mu to nelíbilo, že to tam jako zůstává. A teď si řekl, že musí přivolat nějakou pomoc, která tedy to vyřeší a teď jako vyběh na tu chodbu a neuměl nějak moc dobře anglicky, do toho tam narazil na nějakou jako vietnamskou uklízečku, která taky moc anglicky neuměla. A teďka on jako jí chtěl vysvětlit, že jako to nefunguje a ona tak pořád nechápavě koukala a on říkal, pojď se mnou. A teď jí přived na ten hajzl. Takhle jako jí ukázal, ona se tam jako podívala a on jí chtěl ukázat, jak to nesplachuje, zmáčkl to tlačítko a ono to spláchlo normálně. Jak je to možno? A ona tam tak stála. No počkejte, a proč to bylo na dvakrát? No to on neví. Ale nicméně ona se mu uklonila, že to bylo hezký jako a odešla. Představte si být v její kůži. Byla to Vietnamka, třeba to byla Japonka a měla živý zájem o evropanský výmět. Měla co vyprávět potom. Výmět. Tam byl teda dneska host, člověče. On si mě zavolal, ukázal mi to, spláchnul, potřeboval, no. A to je bezvadný, protože ke mně přišla kdysi dáma, jejíž dcera studovala v Německu. A dcera si odskočila a když jsem na ten klozet po určité době přišel, tak celý ten papír byl vytočený a všechen byl naslán až po okraji v míse. Tak to je ve filmu Večírek, to tam udělá Peter Sellers, tohleto. Počkejte, mě se to stalo opravdu. No. No a já jsem pak zjistil, že ona ačkoliv jako byla v tom Německu, že nedovedla zmačknout to tlačítko na stěně. Aha. Tak jsem to udělal já za ní. Ale musel jsem na dvakrát, protože to děvče zřejmě mělo předtím 28 denní půst. Já se obávám, že nás vyhodí z televize. Vy to máte dobrý, vy půjdete jinam, ale mě vyhodí z televize. A z čeho budu živit vnoučata? No ne, tak můžeme si bavit i o ušlechtilých věcech samozřejmě. Ale možná, že víte, že některé skupiny třeba jaksi ezotericky založený, který promrskávají opravdu velké propojení s těmi nejvyššími silami, když dokončí tohleto třeba, tak pak musí mluvit nějakou dobu hodně sprostě, aby se uzemnili zpátky. Z těch výšin? No jasně. Počkejte, jak se jmenují ti, ne Aztékové, ani Majové? Toltéci, myslíte? Toltéci. No, no. Toltéci. Vy znáte něco z jejich filozofie, nebo z jejich... Znáte? Ono to není možná ani filozofie. On je to spíš návod jakoby na život. Nebo jak to říct, to je spíš takové nabádání k životu. A dobré nabádání. Mně se to líbí. Střídmost? Askeze? Radost. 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 Žít? Střídmost ani askeze není. Harmonie, rovnováha. A to vy máte? Já nevím. Působíte ale líbí se mi to. Líbí se mi to být jakoby radši
v radosti, v harmonii, než být jako naštvaný. Mně to přijde lepší, jako pro mě. Mně to víc vyhovuje. Já se vám velice obdivu, působíte srdečně, pač vy nelžete. Já lžu, ovšem jenom ve velkých věcech, že jo, ale lžu kontinuálně, ale dosud... A víte to ještě, nebo už to ani nevíte? A už tam to už je někdy, tam někdy ne, už to člověka já... tak zachvátí, že ani už to vlastně neví, jestli lže nebo ne. Já už si já pozvu naše roztomilé dívky na scénu, pojďte, holčičky.